Andrea, rechts, Marcella. Ready? Go. Ready? Go. Links Jitka, rechts Marcella. Ready? Go. Das ist so, dass du bist auch ein Partner. Der bist du schon eher erwartet. Ja, der ist ja. Рано тебе брати щось театр. Можна ще встану? Я ім'я просто за тебе. А ти стає як? Що з тобою? Не мав сіру. Я вже не можу. To povolnou zabere. To nejde. Taky povol a ty vzpadá dolů a jdem spát. To bude ještě hodinu se třesat. A nic. Teď zabírám a vrazi. Tak teď povolu si to najít, prosím tě. Co ona čeká, že ho nebudu moc, že ona jo drží a... Tak se jenom prásky už. No, tak Jitko zaber. No, na sebe. On jen tak vypadá. Jitko, tak už zaber, to je jedno z nich. To je ty, prosím. Jo, to je dead. No, Marcelu do piči už. To nejde, ale... No! Co jich souchá?
hned u šítku, prosím tě, ti položit, jo? Uskačil. Marca se hnedla. Ready? Go. No, no, co by, dobrý. To je jasný. Máš jo, co to. Zabere, no. Dobrý. No.